Je možné malovat i s velmi omezenou barevnou paletou? Pojďme se podívat na to, co všechno dokážeme vhodnou kombinací dobře vybraných základních barev. K základním barvám patří žlutá, červená a modrá. Kombinací žluté a červené dostaneme oranžovou, vhodně vybranou kombinací modré a červené dostaneme fialovou a kombinací žluté a modré dostaneme zelenou. Záleží na tom, v jakých poměrech budete barvy míchat, a kolik času si na míchání barev vymezíte.